back inside.
it that it was written by the Dark Ones. Necronomicon Ex Mortis. Roughly translated, Book of the Dead. The book served as a passageway to the evil worlds beyond. It was written long ago, when the seas ran red with blood. It was this blood that was used to ink the book. In the year 1300 AD, the book disappeared. Yeah.
Pane Bože, Otče náš, děkujeme, že se smíme takto sejít jako hrstka tvého lidu. Děkujeme, že smíme společně číst tvé slovo a že z něho smíme dostávat povzbuzení i nový směr, i nová napomenutí. Down, and I'm down.
posílom i hospodin sám, a proto se nevím.